Tady ze siřincí vyrábíme jakože takové různé barvičky, takže tady je taková krásná tělová, nebo co to je. A ty máš taková, ale ona ještě není moc promíchaná. Tady máme nějakou růžovou, žlutou, bílorůžovou. Ano, tady je hovňová, co jsme vyrobili. A to se stane, že uděláte toto. Počkejte. Se mám pak nedopadlo to moc dobře. Dobrý. A tady je avokádo. A tam je papagaj. Ano, tam je papagaj. Papagaj. Můj papagaj, teď jsme kupovali v Actionu. Dívej tady. Krásný papagaj. A tady nějaké jahůdka. Počkej, buď mi tu jahodu.